Co to No, je? já nevím. To je 15. Zavolat rodinnému příslušníku a říct, že jeho holka je těhotná. To si děláš píču. Ale počkej, ale dobře, nesmí to být mamka tvoje. Jasný. Já vím, že to nesmí být mamka. To je ta kouká na stream určitě. Číslo na tetu? Hej kámo, tak se hře může zavolat a zeptat se jí jako co kde, a tak možná teta, nevím jestli, podle mě se to bude zajímat, bude to zajímat víc než tetu, kámo. Tyba, já fakt doufám, že tohle si nevylosuju, protože moje já rodina... mám číslo na tetu. Moje rodina by takovýhle joky nebrala. Já mám číslo na tetu. Chceš to fakt dát tetě? Řekneš, jako otevřeš to tím, že nechceš to říkat nikomu z rodiny, protože nevíš, co máš dělat? OK, herďo? Jo. Deal? Slumím hudbu, kámo. Otevřeš to tím, že prostě nevíš absolutně komu máš zavolat, protože prostě jsi úplně v prdeli a potřebuješ prostě poradit do někoho, kdo je trochu vzdálený příbuzný. Okay. Okay. Ale že nechce potrat, jo? Jasný. Jo, a že nechce prdeli. Potrat, ale že nevíš, co máš dělat, protože nejsi si jistý, jestli jsi finančně zabezpečený do budoucí. Má donate, vole. Ne, jenom takhle, prostě takhle to otevře, jo, OK. Jsi ready? Pojď. Tak pojď kámo, my budeme úplně, nesmíme se smát, my dva se nebudeme absolutně smát kámo. Vodendej zvuky z toho. No je to slumený kámo, úplně na minimum. Je to úplně minimum, nebude žádný zvuky. Proč jsem to tam dával vůbec? Okej. Okay. No prosím. Ahoj, to je to tady Pavel. Máš mě uloženýho? Nebo... Co jsi mala? No Pavli, asi tě nemám uloženýho, co se děje? No hele, já nevím, s kým jsem o tom měl mluvit, protože vím, jak moc se to ventiluje tady u naší rodiny, tak mě napadla ty prostě... Já teďka mám strašně no. Velký problém, že moje holka, ta terka, vlastně mi řekla, že je těhotná dneska. Ježišmane, no Pavle. No jako klidně to proberem, no ale víš, to jako, já jako si myslím, že Pavli, no a máš ho aspoň trochu rád? No já si nejsem jistý, no já bych byl radši, kdyby šla ten potrat, jenže já nevím, jak mám přesvědčit. No jo, ale zase víš co, na potrat to je takový blbý. Víš co, zase po druhý už se ti to nemusí podařit, jako mít s někým děcko, jako rozumíš, už je ti 25, víš co. Hele, jako dívej se, já ti řeknu, že nemuseli byste se vzít a mohli bys si jako to dítě, jako když peněz máš dost, tak by si jako vychovával a měl bys jednoho děcko, nevíš, jestli se třeba, nevíš, oženíš, nebo ty máš furt za na tu Peťu, no nevím, víš, jak, takhle bych ti to řekla. Co myslíš? No a ne, no. já to ještě promyslím, ještě se někoho zeptám. Pavli, já bych ti to takhle radila, fakticky, když jako víš, co ono to je blbý, říct, aby šla na potrat, přitom ona by nemusela, projednala bych to s ňou, projednej to s ňou v pohodě, když je těhotná, zkrátka, dětko si nechá, budeš ji platit, jako říct si ho třeba nemusíš, až třeba časem, ať si to rozmyslíš, ale jako bych to jako takhle brala, že dívej se, jí 25 roku. To děcko jako jednou by stejně chtěl, víš, takže bych to tak jako brala, rozumně, víš? Dobře. No, asi máš pravdu. Já si myslím, že jsi rozumnej, já si myslím, že dívej se, ty řekneš, aby šla na potrav, ona potom už nemůže mít děti, nebo by potom byla z toho třeba nešťastná. Hodná je třeba, říkám ti, dobu se s ním rozumně, že se máte rádi, řekneš, ale že jako zatím se brát nebudete, že si to rozmyslíš a takhle bys to řešila. Peníze máš, tak ti na to budeš čistývat, o nic nejde. A pak časem, ať si to rozmyslíš, že ty třeba se rozhodneš, takže pak by se mohli zjít. Já bych to takhle řešila, víš? Dobře, hele, tak jo? Já už půjdu, jo? No. Děkuju moc. Tak jo, měj se, pozdravuj z tradu. Nebudu to nikomu zatím říkat, ne? Ne, radši ne. Nebudu, ale myslím si, Pavli, že tohle je dobrá rada, víš? Jo. Když to jako roky máš a jestli ona je taková hodná, skromná, řešila bych to, měl bys jednou dítě, nevíš, jestli třeba ještě se ti to někdy poštěstí. Víš, jako takhle si to ber. Dobře. Ty třeba s tou Peťou jako furt si na ní myslíš, ale třeba s ňou bys to děcko být neměl a takhle jednou to dítě mět budeš a budeš jednou rád, třeba že bude jako to kluk nebo něco a budeš jednou rád. Fakt ti to takhle jako radím, jo? Dobře. Kdyby ti bylo 18, 20, řekla bych ti vyprdni se na to, ať jde na potrat. Ale jestliže ti 25, jestliže že už máš na to jakoby dost let, víš? Jo, tak já už musím jít teda, jo? Tak utíkej, Pavli, čas. Jo, měj se, ahoj. Tak, ahoj. Počkej, ty to neřekneš, že jsi se dělal prdel?
Mě je tak strašně líto, kámo. Kámo. Já jsem nečekal, že to takhle zareaguje. Mě je tak kurva líto, kámo. Ježišmarja. Herdio, mě je tak kurva líto. Tohle nemůže na internet do piči.